A my, takhle, nebudeme chodit okolo horkého parku, rovnou ti to řeknu. Okolo horkého Je, řekli jsme to celý! Mám rád klobásy! Jsem gay, mami. Já vím. Jo? No tak co pak se děje? Mami, jsem gay. No, to není žádná novinka, já to vím. Jenom jsem čekala, když s tím konečně přijdeš. To fajn. To je v pohodě. Tak já přinesu nějakého pořádného macetního klobásníka. Ne, tak jako se nějak domluvíme, tak já ho chci vidět, že jo? Žádná trajka nebude. Ty jsi ko... Ale... Prek se jak domluvíme, ne? No tak co pak mi chceš říct? Mami, já jsem homosexuál. No, já to vím. Jo? No to není pro mě žádná novinka, jako. Já jsem jenom čekala, až s tím přijdeš ty sám, abych to jako zase z tebe nemusela nějak sondovat. Jo? No? To je v pohodě teda. A znám ho? O, jo, je to soused. Soused? Je mu 40, ale... Bepa, ty to znáš. To tě znáš, ten to není. Je to, to jsi to nevěděla, co? To je normální bukva. Jo, to ne. Jo, normálně jsem utíral to schodiště a najednou mi ho tam šoupnul. Tak je keci, ne? Já to chci úplně normálně. Ale znova, prosím, normálně. Normálně mi vyhudroval pelikán, pro lochu. Ne, a prosím tě. Normálního, prosím jo. Tě, normální, žádnýho čtyřicátníka, prosím tě, je to pro děti, ty vole, tak nedělíš to takovouhle grotesku. Mám rád střih, jak se tady můžem? Počkat, to zapomněl, co jsem říkala. Jo, tak co pak myslíš? Můžem, tři, dva, jedna, teď.